Spyware i nadále patří mezi největší hrozby. V srpnu se šířil prostřednictvím příloh e-mailů psaných v portugalštině a španělštině. Se zahraničními kampaněmi se český uživatel může setkat, Česká republika ale běžně mezi cílovými státy nebývá. V srpnu nakupili útočníci pravděpodobně nevhodný seznam cílových e-mailových adres. E-mail tak mohl uživatele dobře varovat, že se jedná o podvod. Nejčastěji se v srpnu šířil spyware Spy Agent AES, který krade uživatelům hesla uložená v internetových prohlížečích. Odcizené přístupové údaje jsou velmi cenné zboží, které útočníci ukládají do rozsáhlých databází a ty pak prodávají. Typ uvedeného spyware je tzv. Password Stealer. Varování nadále platí před trojským koněm Formbook. V srpnu se tento malware šířil přílohami e-mailů psaných v angličtině. Útočníci se vydávali za zástupce dopravní společnosti. Třetí nejčastěji detekovanou hrozbou byl password stealer Faraid, který ale nebyl výrazně aktivní. Hesla jsou v České republice dlouhodobě hlavním terčem kybernetických útoků. Malware se šíří zejména prostřednictvím e-mailu, proto doporučujeme využívat e-mailové služby se zvýšenou opatrností a podezřelé zprávy vůbec neotevírat a rovnou je přesouvat do spamu či mazat. Se správou hesel pomůže i Password Manager, který ukládá hesla v šifrované podobě. Tento nástroj bývá součástí některých antivirových programů nebo jako samostatná aplikace.